První víkend v září patřil tradičně největší letecké akci v Čechách, kterou je CIAF v Hradci Králové. Letecká show nabídla návštěvníkům rozmanitý šestihodinový program, kdy se na hradeckém nebi vystřídalo celkem 72 kusů letadel a vrtulníků. Absenci původně avizované F-16 bohatě vynahradila účast českých Gripenů a slovenského MiG-29. Na statických expozicích bylo možné si zblízka prohlédnout stroje Tornado Hawk, G4 Super Galeb, AN-26, A-109 Augusta, MI-17 a C-295A. Z výzbroje armády České republiky se ve vzduchu představily stroje L-159, již zmiňované JAS-39 Gripen, MI-24V, MI-171, C-295M či JAK-40. Z civilního sektoru předvedly fantastické ukázky akrobatické skupiny Orlík z Polska, čeští Flying Bulls se čtyřmi stroji Z-50LX a solista Petr Bešeni z Maďarska z Extra 300 SR. Hlavním tahounům CIAFu patří tradičně francouzský Brighting Jet Team, který se sedmi letadly L-39 Albatros předvedl opravdu parádní show. Ta nedala divákům ani na chvíli vydechnout. Vůbec premiérově se zde prezentovala také obdobná skupina z Lotyšska s pěti letouny L-39C s názvem Baltic Beast Jet Team, která rovněž naservírovala působivé skupinové sestavy. Počasí pořadatelům přálo a letošní CIAF přilákal na 50 000 diváků a hostů.